Takže přijíždíme do Douvru. Cesta byla dobrá, žádný trafik. Tak, držíme se zase pro autobusy. Ne, vykládka, nakladka, žádný drobov, takže přímo jdeme s lidma, lodí, pak je zase nabíráme. Když děláme transfer, tak bychom vyhodili jenom tady po pravé straně a odjeli bychom. Ale jinak držíme se lajny pro autobusy. Je to směr na Douvr celou dobu, vlastně po dálnici. A jede se pořád rovně na Douvr, projede se městečkem a jsme tady do Kyru. Tak jsme na hranicích, kontrola, francouzská. Hello, Indians. Indian? Yes. Number 4 on the right. Okay, number 4. Number 4. Okay, merci. Au revoir. He said number 4 with Indians. Okay, it's fine. You went there. So how many total, chef? 38. Including yourself? No, 38 plus 1. 39. Did Yes. They're all- 38 and plus 38 1. are, Okay, on 40. EU. 40 What total. are you trying to get on, the P&O or DFDS? P&O or DFDS? Which- Sailing. P&O. Any particular time? 11:10? 12:05? 12 I have, but if we can get an earlier one. 12:05, okay. Is this your firma? Vega Tours? Yes. Can we get an earlier boat? I don't know, that's nothing to do with me. Okay. Hopefully. You might get it. Okay, thanks. Depends how quick they are. Yes. Okay, going to number 4, sir, and everyone off with their passports. Everyone with the Yes, if passport. there's any disabled, let my colleagues know and they'll come on. No, no disabled. Takže to jsou čistě formality, tady to a teď bude kontrola. Okay, so now only Možná budou take ti your vyndat passport, zavazadla. everybody, and get down. We have to do immigration over Bránu here. najedeme, stavíme, vypnou motor, na to pamatujte, vypnou motor. Just Oni you tady have to nemají ani immigration nikde. come back. Takže po mně chtěli pas, lidi museli vystoupit tady, čekáme. Naštěstí nemusíme vjet dovnitř. Někdy se stává, že otevřou bránu, tam si vyjedete, zavřou bránu a všechny zavazadla musí projít skenerem. Někdy to dělají, někdy ne. Pokud to stihneme, tak budeme mít dřívější loď. Lidi vystoupili všichni, jdou na migrační, tam dostanou razítka, pak se vrátí a můžeme jet na loď. Když za váma autobus, tak si musíte zase posunout. Já vám to stejně řeknu. Pojedete dopředu a naberete tady v boudě. Je po levé straně vlastně to místo, kde se kontrolují zavazadla. Se vypnou motor, na to pamatovat. Yeah? He said to open? No, No. because it's other bus behind us, so Okay. I thought all? Yeah. I count 1 minute. takže zase Okay, podle put celý your passports vůbec away carefully, please, everyone. se nemá. Put your passports inside first thing. Tak, cedule, autobus. Připoutat se asi bude lepší. Tady samozřejmě. Zase, pomalu je tady vždycky lepší než rychle.
můžete si najet chytře, tak abyste měli okýnko po levé straně, anebo tak jako já, to bude po pravé straně, budu otevírat dveře zase. Tam byl kamion. Takže se to zopakujeme ještě, co potřebujeme, přijíždíme, dáváme svůj pas jako řidič, říkáme, v kolik hodin jdeme, jakou společností jedeme, to je všechno, co se týče toho imigračního, ty kontroly. Vystoupí lidi, projdou kontrolou, pokud nemusíme vykládat zavazadla, tak to je nejlepší. Naložíme lidi, odjedeme, přijedeme sem, průvodce vyběhne, ukáže voucher a my dostaneme tiket. Ajajaj, OK. And this So, is we have 1 hour. the lane 209. So we go with our boat. Zase máme lísteček, na lístečku čísílko, lajna 209, takže vyjíždíme, je přednost v jízdě. You keep your passports and valuables with you. Takže. Other bags you can leave it A zase on the ostatní dva, coach. že jo, voucher na jídlo, ty tikety bychom si měli nechat. A musíme následovat 209. No, you have to take what you need when you get down. You can't come back because the coach will be locked, the driver also won't be there, and the vehicles are parked also near. There is no space to open the luggage compartment. Now you can get down here, and you see over there on the left side that terminal, toilets are in there. You can go to the toilets and then come back here. Our boat is still time, but please see that you are back here in another half an hour. Okay? Tak, jedeme, zapneme světla, dáme lísteček, jako vždycky. Thank you, thank you. Okay, now you change your time, please, everyone. Change it to 1:15. Now, Držíme se now vlevo. put it for Europe time. Yeah, Europe time is. Na dvojku vyjíždíme na This is trojku. Europe time. 1:15. Change your timing, please, everyone. Takže pamatujeme zase autobus nahoru a pomalu. Nepospícháme. Takže lidi vystoupili, já pojedu nahoru výtahem. Cesta sem nám trvala 2 hodiny, 12 minut i s najetím na loď a tím posouváním se. Kolonu jsme měli jenom jednu, takže cesta se pohybuje od 2 hodin z Heathrow do 3 hodin, záleží, jestli narazíte na nějaký trafik silný nebo ne. A teď nám bude ještě plavba trvat 2 hodiny, já si dám jídlo, všechno, co jsem chtěl říct, snad jsem řekl, mnoho věcí samozřejmě ne. Co se týče základních informací, tak snad jsou tady nějak shrnuty a video by mělo být hlavně takový vizuální, abyste chytli ten odhad, prostě jak to tady funguje, tak snad se mi povedlo do toho videa to vložit aspoň v nějakým tom obsahu, takže to je všechno. Tak jo, snad se mi to povedlo a zatím čau.